Tak já si představím ulici. Spoustu lidí, davy, kteří nikam jdou. Oni se prostě pohybují, nikam jdou, něco chtějí, potřebují se nikam dostat. A na té cestě je najednou něco vyruší. Oni se zastaví a pak možná pokračují dál. Ale někteří nepokračují dál. Oni se zastaví, ale zastaví se vlastně i metafyzicky. Tak.